Hey, what's up, homies? Já vás vítám u dalšího videa z naší společné série multiplayerové šílenství tady ze serveru Welcome to Los Santos. A lidi, já jsem právě teď zjistil, že už máme vlastně druhý advent, tím pádem přesně za 14 dní budou vlastně Vánoce, bude štědrý den. A já vám teď chci na začátku tady z toho videa říct, že nebojte se, i na štědrý den vyjde video, ale nevím, jestli přesně v 18 hodin, jelikož většina z vás budete asi už rozbalovat dárky nebo jíst štědrovečerní večeři. Tím pádem spíš to uděláme tak, že asi vyjde video ve 12 nebo tak nějak. Každopádně jako bližší informace o tom hodím na Twitter, případně na Facebook, které je když jako v popisku videa, kdybyste potřebovali. Tam jsou všechny potřebné odkazy, o kterých si dneska budeme povídat. A já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Lidičky, ještě než začnu ještě povídat o videu, o kterém jsem jakoby chtěl povídat, tak je tady, chci vám jako oznámit, že tady na serveru probíhá prosincová vánoční soutěž. Kdo jste o tom náhodou nevěděl, tak je to na webu, v odkaze, který bude v popisku videa. A vlastně co v té soutěži jde? Je to naprosto jednoduchý. Nice každý, dejme tomu třetí den nebo tak nějak, zadává vlastně úkoly k novým soutěžím, na který máte většinou zpravidla 3 dny, možná někdy i víc, fakt je to různý. A vždycky jakmile zadá úkol, tak máte na asi nějaký určitý časový úsek na toho splnit. Je to jednoduchý, jo, teď tady 2 soutěže předtím byly o tom, že jste měli spotřebovat 500 gramů kokainu. A první soutěž byla o tom snad udělat 50 zkušeností u bezpečnostní služby. Tím pádem takovýhle podobný úkoly tomu budou. A jaký jsou vlastně výhry? Naprosto jednoduchý, Nice koupil, tuším, že mi psal za několik tisíc korun, má jako českých koupil z e-shopu Rockstars Games vlastně připomínkový věci do hry, jo, nebo z motivy GTAčka, jo, jsou tam nějaký trička, čepice Meriwether, plážový míč, odznaky, láhev, taková ta spránka, asi to všichni znáte, nějaká vzducholoď, a jakoby hračka samozřejmě a taky tuším, že nějaký přívěšek na klíče a k tomu ještě jakmile tady to vyhrajete, tak vy si tady z těch výher vlastně můžete vybrat a k tomu ještě dostanete nějaký CZKčka navíc, takže výhra je opravdu skvělá, lidičky, doporučuju si to určitě se do toho zapojit a vlastně stačí mít jenom propojený účet s webem tuším a můžete se mě zapojit a jinak vyhlašuje to myslím, že Zedy na tom, že na kanále GTA, jakoby na kanále Votolusku, na YouTubeovém kanále Votoluska. Všechny potřebné odkazy budou v popisku videjka lidi a my se teda konečně můžeme pustit do dnešního videjka. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem si nainstaloval Snowmod tady do GTAčka, jelikož máme, že jo, samozřejmě ty Vánoce, nebo máme už nějaký ten vánoční čas. A vlastně, jak tady ten mod nainstalovat? Lidičky, je to naprosto triviální a jednoduchý. Já vám ty odkazy všechny hodím do popisku videa, z kterého já jsem to já naprosto antitalent na mody do GTAčka, nebo tady na ty textury, tak jsem to já zvládnul, takže vám pošlu, určitě dám vám odkaz do popisku videa, jak na ten mod, tak i na tu instalaci, fakt je to jednoduchý a ten týpek to tam celkem vysvětluje krásně, jinak je spoustu modů, teda je spoustu návodů na YouTube, takže určitě jako, určitě najdete třeba jiný videjka, který vám pomůžou víc, ale já vám pošlu tady ten jeden a tady ten mod vlastně můžete mít tady to sněžení základní, což je takový jako jenom lehký, jo, to je prostě jakoby bombový, jako je to takový dobrý. Pak tady máte druhý level, což znamená, že je tady trošku tak jako už zamrazíno, já nevím jak to říct, taková jakoby mlha je docela a sníží o něco víc, pak nám může snížit ještě víc, když mě tady týpek přestane mlátit, ty parchante, tak pojď frajere, tak ty dostaneš čočku, tak pojď frajo, to jsi neměl dělat, ty naštval si lva, kámo, měj dobrý, tohle je asi trošku nesmysl, jo, ale dáme ještě větší snížení, můžeme si dát ještě jeden level, pak je tuším, že je ještě největší level, který už to sníží celkem dost, jak si můžete všimnout. No a pak je tady koukám ještě jeden level, kde fakt už vidíte úplný kolový a pak je teda poslední level, kde je konečný. Mohu by přijet policajt a trošku mi pomoct. Jo, dobrý, OK, tak díky kámo, tam mi pomohl týpek, tak díky moc. A tak pak je tady nulový level, který tady snad jenom vidíte ty textury, což je skvělý, sníh na zemi. Já si myslím, že vám tu vánoční atmosféru celkem naladí. A tady ten mod má ještě jakoby výhodu to, že má i některé textury předělaný. Jako třeba benzínky, tuším, že jsou předělaný na Shell benzínku, to si hned teď ukážeme, tady koukám, že to je kousek. Jo, že tady je Shell benzínka normálně, jak v reálném životě. Vypadá to skvěle. Jo, tady ten mod je nějak povolený na serveru, nebo aspoň nevím o tom, že by nebyl povolený. Pár billboardů máte předělaných, pizzerii máte jakože fakt pizzerii, když se kouknete nahoru. Jo, vypadá to celkem reálně, jo, tuning dílnu máte průhlednou tuning dílnu a tuším, hele. Já tam zajdu a tuším, že i trošku předělanou, jo, vidíte, takhle máte prostě průhlednou tuning dílnu,
Jo, vypadá to spíš jako nějaký Los Santos Customs podobně, nebo nějaký závodní e-shop. Jo, nahoře billboardy máte předělaný. Je tady toho celkem jakoby spoustu předělanýho, jsou tady hodně motivů třeba ze Simpsonů na nějakých budovách, jo. Bohužel některý billboardy tady nahoře se bugujou, což je trošku škoda, ale tak samozřejmě to jako nikdo nemohl tušit, že jo, z těch vývojářů například. Jo, jinak máte krásné textury na zemi určitě, mě baví třeba objevovat tady to zasněžený Los Santos prostě, jo, co všechno je zasněžený, vypadá to dobře lidi, kdo chcete nainstalujte, kdo nechcete neinstalujte, je to všechno na vás. Já se ještě teď pojedu podívat, já tuším, že Burgershot tady je předělaný na McDonald, jo, tak se na to chci podívat, to mě jak fakt jako reálně zajímá. Jestli je to fakt jako mekáč, nebo to na tom internetu jako kecali, ale určitě jako je to dobrý, je to zase něco novýho, určitě vás to GTAčko začne bavit zase o něco malinko víc, než vás třeba baví, protože mě osobně to teď fakt chytlo hodně jenom kvůli tomu snow modu. Jakože jsem reálně schopný tady na tom trávit zase spoustu hodin, jo, a jenom kvůli tomu snowboardu, ale teda ten mekáč, lidi, na férovku máte meníčko z mekáče, lol, jo, tady máte i toho McDonalda, Ronalda McDonalda, má tamhle Big Mac, Big Mac za 99 centů, jako proč ne, lidi, a tady si můžete vybrat, jaký meníčko vlastně chcete, Happy Meal a blablabla, však to znáte, ale jsou to, koukám, starý textury, teď už jsou nový, jo, takhle to bylo dřív nějak v roce 2004, tuším, no tak nějak, tady ty starý, jakoby ty, že jo, nápoje. Nic lidi, hele, dost okecávání. Tohle to bylo na úvod, abyste věděli ten snowboard, jo, že teď momentálně v těch tý zimě to tady na mých videích budete vidět docela často. A o čem jsem s vámi chtěl mluvit? Naprosto jednoduchý líčky, byly vylepšený dvě povolání tady na serveru a tím je pašerák a požární pilot, lidi. No, naprosto jednoduchý, dáme si lomeno najít vozidlo nebo lomeno locate car a dáme si. Já mám za to, že pašerák jezdí v Jetmaxu, tak si dáme Jetmax a Jetmax máme, počkej, Jetmax máme, hele, kam se nám spawnul teď Jetmax? Red County, fajn lidi, hele, tak zajedeme do Red County a jinak koukám, že i tady ty hvězdy, lol, tady jsou hvězdy na chodníku tak nějak vytexturovaný. Tak kdo lidi, znáte toho týpka, já ho třeba neznám, vůbec třeba netuším kdo je, ale asi to je, bude nějaká známá osobnost, já se moc těch celebritách úplně jako nevyznám. Jo, a my teda teď musíme zajet tomu pašerákovi, jinak ten pašerák je jakoby vylepšený tak, že jakoby povolání se nezměnilo. Jo, všechno je stejné jako dřív bylo, kdo si to možná pamatujete. Já jsem pašerák ve videích ještě neukazoval, ani upřímně jsem ho dřív nejel, jako jel jsem ho jednou, dvakrát. Nějak extrémně jsem ho nejezdíval. A vlastně ten pašerák teď je změněný tak, že to je víc podle, jakoby řekl bych, podle reality. Jo, jde o to, já vám to zatím, teď než jsem dojedu, jak vám to řeknu, tak jde o to, že vlastně ten pašerák, dostanete checkpoint, ke kterému se musíte dostat, nebo respektive vy dostanete helikoptéru, ke který se musíte lodí dostat. Jakmile se dostanete k helikoptéře, tak vlastně vám tam pilot začne schazovat nějaký různý nelegální bedny plný, já fakt nevím čeho, třeba zbraní, dejme tomu, jo, fakt nevím, co je uvnitř těch beden. A vlastně váš úkol je nabrat a dovést do cílové destinace, a za který dostanete celkem slušný prachy. Je to úplně easy job, který zvládnete všichni, na vydělání to krásný, jelikož jste na moři, sice dostanete wanted level, ale jste na moři, tím pádem na vás asi jako 90% policajtů se na vás vykašle, jelikož ten policajt, který by vás chtěl dostat, by si musel vzít policejní loď. A to, jak si, jak všichni víme, tak asi, já jsem ještě třeba nikdy na Vltorusku neviděl nikoho, nebo mně se nestalo, aby mě někdo zatknul na lodi. Já by mě, respektive policajt, zatknul na lodi. To se mi fakt ještě nestalo. Lidičky, ale dostali jsme se tady k Jetmaxu, zaparkujeme naši Clover tady, nějak kabriolet jako v zimě, jako proč ne, viď, jako, fakt jako proč ne. Ale tak nastoupíme do Jetmaxu, dáme enter, plus kým si zaměstnáme jakožto pašerák a kam máme jet, hele. Máme jet k Espalante de North a máme na to 6 minut necelých. Já nevetuším, kde je Espalante de North, ale předpokládám, že to je někde u San Fiera. A je to... Tady je Espalante de North. U té velké lodi, jo, nákladní u Jizzyho klubu. Dobře, tak jo, hele, pojedem tam. A se zatím budu kochat krajinou a jinak se ozvu, až tam dorazím. Jinak lidičky, teď jsem si vzpomněl, zatím než tam teda dojedeme, tak vás chci požádat. Komu se líbí tady ten snow mod, dejte like, ať o tom vím, komu dalšímu se třeba ten snow mod líbí, případně jestli se to nainstalujete, tak mi můžete do komentáře napsat, jaký máte s tím zkušenosti, co se vám na tom líbí, co na tom třeba obdivujete. Jo, a taktéž vás tímto videkem chci požádat, nebo požádat, já vás chci pozvat na můj nedělní livestream, přesný čas ještě vám neřeknu, ale je to v neděli, teď je v neděli, ty krásu lidi, já myslím, že je v neděli 10.12.
tak vás chci pozvat na můj livestream, který bude jakožto odměna za 5000 odběratelů. Ano lidi, vy bystřejší si už můžete všimnout, že už mám 6000 odběratelů. Fakt tam teď ty odběry skáčou, já jenom nestačím valit bulvy. Díky moc za vaši podporu. A pojďme to spolu oslavit na livestream. Já doufám, že všechno klapne, nestreamoval jsem něco přes rok. Tím pádem já doufám, že fakt nebyl žádný fail nebo žádný fopa se nestane. A užijeme si spoustu legrace, bude tady se mnou, hele, Kikuš by měl, a takhle, já nevím, jestli dorazej, ale měli by dorazit Kikuš, Kačer, Sanmon a Exit. Tady ti čtyři, kteří se mnou jsou vlastně od začátku mý, jakoby YouTubeový, nevím jak to říct, mý, prostě mýho YouTubeu. Takže tady s těma to oslavíme, hele, jsme u pašeráka lidi, tak hele, takhle to vypadá, přejdeme tady k helikoptéře, helikoptéra nám začne schazovat tady na zem nějaký, nebo do vody nějaký bedny plný nějakýho asi předpokládám třeba kokainu, dejme tam, že to je kokain. A je takový reálnější, že prostě ten pilot samozřejmě nechce být chycen, tak bude v lodi, teda v lodi v helikoptéře, my to tady budeme sbírat nelegálně v lodi, je to náš problém, jestli nás chytěj, a pilot pak odletí někam do hajzlu a je všechno v pohodě. Takhle vypadá ten pašerák. A já jsem zvědavej, teda jestli na ten livestream dorazíte, budu určitě rád, hele, jaký akce tady budou, no. Měl by to být, hele, já musím dojet do Ocean Dogs, OK, kde je Ocean Dogs? A ten livestream jinak by měl být, já nevím, hele, přesnější datum by měl být 18 hodin, neboli 6 hodin. A jaký akce tam budou lidi, já si nějaký akce ještě zkusím domluvit s Maršálem, případně s Kuřátkem. Ale jakoby určitě chceme udělat tuning jízdu, takže si určitě potuňte nějaký vozidla, hele lidi, jo, pohoda, jako ještě přesnější datum nebo přesnější čas respektive napíšu na Twitter, případně na Facebook lidičky, jinak na Twitter se mi ptáte na sociální sítě, na Twitteru jsem aktivní, to je teď moje oblíbená sociální síť. A Instagram, jako tam jsou fotky, že jo, kdybyste chtěli, jako někdo se mi psal, já se odhalím lidi, máte dole Instagram, se můžete na můj ksicht podívat, takže se není potřeba odhalovat. A jinak dávám to vědět jako na ty sociální sítě a určitě Tuning Strax chceme udělat nějaký pořádný autíčka. Jo, pak uvidíme nějaký access, uděláme nějaký, možná nějakou soutěž, určitě ještě zkusím domluvit vouchery. Jo, abyste taky si z toho něco odnesli, když budou ty Vánoce. Takže určitě nějaký vouchery zkusím domluvit a říkám, sociální sítě vám to hodně prozraději do toho livestreamu, teď je tady co video, který vychází dneska ve čtvrtek, já to teď ráno. Takže tady co videjko uvidíte dneska netradičně ve čtvrtek, jo. A pak ještě jedno videjko tím pádem bude v neděli, ale myslím, že jestli bude livestream třeba v 6, tak by to videjko na neděli mělo vyjít třeba ve 12. A pokud bude livestream třeba ve 3, to je taky druhý jakoby termín, který se ještě domluvíme podle, že jo, jak budou mít ostatní čas, tak by to videjko tím pádem vyšlo klasicky v 6, jo. Takže hele, buď vyjde ve 12 videjko, tím pádem pak někdy kolem 6 vyjde livestream, nebo bude livestream, a nebo vyjde livestream někdy ve 3, dejme tomu, a to videjko klasicky v 6, jo. Takže takhle, když jsem měl nějaký dotazy, určitě napište do komentáře, já doufám, že budete mít čas, že si to spolu užijeme. A užijeme si takhle ty vánoční svátky, já vám rozdám nějaký vouchery, případně užijeme si srandu, zahrajte si na serveru a bude pohoda lidi, celkem se na to těším, ty krásu, já jsem málem trefil, no já jsem trefil ten most, jako reálně, ale ty tady slalom mezi těma, ale tam nějaký námořník, nazdar Kubo, nazdar, a já teda musím dojít do Ocean Dogs, dostal jsem, lol, já jsem za to nedostal wanted level, hej, tak to jsem upřímně rád. Dneska to bylo bez wanted levelu, tak to je paráda, já jako většinou za to dostávám wanted level, ale já nevím, jaký teď pravidlo toho dostat wanted level, totiž já jsem někdy dostanu wanted level, někdy ne, tak mi to můžete napsat do komentáře, jaký jsou jakoby ty pravidla, abych se já sám sebe vzdělal, ale já teď fakt nevím, jakoby, že jakoby, jaký přesně, co přesně musíte porušit, abyste dostali právě wanted level za pašování. Já jsem si měl za to, že pašerák je nelegální povolání a mělo by dostat wanted level po každý. Jo, teda jako upřímně, teď jsem stál poprvé v životě, co jsem wanted level nedostal, tak jestli to byla nějaká chyba, OK, ale jinak většinou ten wanted level fakt reálně dostávám. Lidičky, hele, blížíme se k Ocean Dogs, máme už jenom posledních nějakých tady 0,75 km, což znamená nějakých 750 metrů. Tak, jinak spoustu novinek bylo přidaných na server, některý, teda jo, takhle, některý. Dneska si ukážeme jenom ty povolání dvě a v neděli tím pádem si ukážeme zbylý novinky, které tady na server byly přidaný. A fakt jich je hodně lidičky, máte se upřímně na co těšit. Lidičky, hele, jsme u checkpointu, zajedeme do checkpointu, kolik dostaneme, kámo, 6000, to je dobrý. A teď bychom měli jet zase k helikoptéře do Easter Bay Zin, jo, což je tady, a tím pádem by se pak měl dostat nějakou lokaci někde jinde.
Tak jo lidi, hele, nic, pošaraka jsme si myslím, že ukazovali, myslím si, že nemá cenu jet zase zpátky do Senfiera. Myslím si, že to je všem dostatečně jasný a na ukázku to stačí. Určitě si to můžete vyzkoušet, není problém. Dost okecávání, jdeme na tebe na Rain Dance. Vylezeme tady, vylezeme. Vzletneme a lidi sledujte, jo, sledujte. BOOM! Pluskem a mám tady, koukejte co tady normálně mám, lol, dobrý ne. Dřív tady byla normálně, že jste vás sakala voda, úplně z ničeho nic, jo, prostě ani se nevěděli odkud. A právě teď tady máte takovýhle, já nevím co to je, jako jestli kbelík, ale já vím, že jako v reálném životě to tak, takhle funguje, jo, je to fakt takhle převzatý z reálného života. Ale z jaký hry to teď nevím, jo, to teď přesně nevím. Nicméně takhle to stříká vodu, jo. Fakt jak v reálném životě prostě je to skvělý, jo. A takhle prostě to chodí a jak lidičky naberete vodu. Když jsem takhle u toho u moře, tak vám to ještě ukážu. Už nemusíte, teda už to neplatí tak, že lítáte nad mořem jako trotlové, ale vy se musíte do toho moře s tím kbelíkem ponořit, sledujte lidi, jo, sledujte, ponořím se. Tak a takhle to nebere, dřív to takhle už tu vodu bralo. Ale vy se musíte ponořit, vzít ten kbelík a neutopit to letadlo. Nic lidi, hele, dám tomu druhý pokus, tak hele, tak se teď ukážeme snad už lépe. Takže lidičky, půjdete dolů, hlavně musím vám říct, že opatrně. Tak, ještě kousek naberete vodu. Tak, máme, dobrý, good, good, good lidi a letíte dál, jo, takhle to zhruba funguje. Takže paráda, hlavně prosím vás neutopte, neutopte tu helikoptéru jako já, jo, prosím vás, jo, to by jako nebylo dobrý, pak to, ten job budete dělat do nekonečna dlouho, takže to není dobrý, jo, jinak lidičky, ta voda vydrží zhruba na 5 až 6 požárů, když jste trošku, jakoby, máte tu spotřebu, trošku takový šetrný, tak i na 7 požárů, jo, ale tím pádem, jako jestli máte někdy denní úkol udělat 10 požárů, tak minimálně jednou to chce, jakoby, tu vodu načerpat, jo, tím pádem s tím počítejte. Tak já jsem tak rád lidičky, že máme letadlo, protože, nebo helikoptéru, protože se můžeme podívat na tady z toho Los Santos, jak je to zasněžený. Jinak ten stromeček dole na Pershing Square je libový, mě se tam hrozně líbí, tyhle, je fakt skvělej. Vypadá fakt dobře, jako nice se s tím určitě dal práci. Fakt jako ten server, fakt skvělá, mě se to líbí, takže lidičky, kdo se nudíte a baví vás Samko, nebo vás baví Samko, tak sem určitě skočte zahrát se mnou, není problém, já budu za to rád. A můžeme spolu zahrát, pokecat, není problém, jo lidičky, jak říkám, lidi, kdo mě znají, tak prostě si pokecaj, zahrajou a je to fajn, je fajn odpoledne třeba. Tak jo lidičky, hele, máme tady teda 650 metrů k checkpointu, tuším, že budeme hasit stadion, jak to koukám. To je můj odhad už takhle z dálky, ne, tak stadion to nebude lidi, tak co to bude, to bude nějaká střecha u stadionu, jo, tak to bude střecha u stadionu. Jo jo jo, to je vončo, tak pozor, tak počkej, takhle, tak opatrně. Tak tady hoří, normálně už tam hoří budova, takhle altem. Tak zkusíme se trefit, výborně, máme 152 a jdeme dál lidičky a takhle to funguje, zase hazíte dál, jo lidi. Ok, ale nebudu to dneska už zdržovat, už držuju až moc, tohle video bude se mega dlouhý. Mějte se hezky lidičky, díky moc za veškerou vaši podporu, můžete určitě dát mi vědět lajkem, jestli vám pokračovat ve Vitolosku. No a případně podpořit odběrem lidičky, těším se příště. Spousta lidí se mě ptali i na sociální sítě, tak jsou v popisku videjka, používám Twitter, Instagram hlavně a Facebook jen tak zřídka. Jo lidičky, to je všechno, mějte se hezky a zatím zdaret, čágo, zase v neděli.